brum, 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 medvěd staví dům. Nejdřív stěny, potom střechu a pak rychle do pelechu. Já už jsem v pelechu a nemusel jsem vůbec stavět dům. Ahoj, školkáčci. Ahoj, holčičky a kluci. Je někdo z vás taky v pelechu? Jo. Ano, no tak rychle vyskočte, kouzelná školka právě začala. Ale o medvědovi a pelechu si začala ty, Lucko. Ano, to je pravda. A to proto, že dneska jeden medvěd, totiž vlastně medvídek, slaví svůj den. Já vím, medvěd Míša. Ne. Medvěd Brumla. Ne. Tak, Míša Kulička. Taky ne. No tak si ze mě děláš legraci, Lucko, to neplatí. Utahovat si z nejmenšího skřítka fanfárie. A já to řeknu Františkovi a Fanince. To klidně můžeš. Třeba ti poradí. Je, ale já slyším, že tamhle už ti radí tví školkáčci. Jo, je, školkáčci, nahlás prosím, moje ouška vás neslyší. Cože, bů, tak takhle dělá kravička, vy si ze mě děláte taky legraci. Ale nedělají. No a ty bys měl asi umít ouška, protože nevolají bů, ale pů, medvídek pů ze Stokorcového lesa. Medvídek pů, takový existuje, tak toho neznám. Neznáš? Tak toho musíš poznat. Tak, tohle je medvídek pů. Malý, kulaťoučký a hlavně věčně hladový medvídek. Jeho jedinou a největší starostí je mít pořád dostatek medu. Med, mňam, ten mám taky rád a nejsem medvídek, hihi. A co ta ostatní zvířátka? No, to jsou jeho kamarádi. Oslík Ijáček, chytrý pan Králík, moudrá sova nebo hopsající tygr. A má taky za kamarády školkáčky. Jednoho určitě. Jmenuje se Krištůfek Robin a tady ho máš. Ahoj, Krištůfku Robine. Ahoj, medvídku Pů. Já vás neznám, ale až mi Lucka přečte celou tuhle vaší knížku, budeme kamarádi. No to se ví. A můžete si ji s námi číst i vy doma. Jo, jupíčko. Ale nejdřív se podíváme na pohádku o jiném medvědovi. To vám přece každý poví, že med chutná medvědovi. Včely bzučí, bzum, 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 bzum. Chystáme med medvědů. Baf. Je. Hanka. Ahoj, Lucko. Ahoj, Filipku. Ahoj, děti. Ahoj, Hanko. Ahoj, Hanko. My jsme se tak začetli do medvídka Pů, že jsme úplně zapomněli na cvičení. Ale podívej, jak rychle to napravíme. Jú, to byla rychlost. Jo, hihi. My ale u medvěda ještě zůstaneme, protože v józe máme skvělý cvik medvěda. Na toho se pořádně rozkročte, protože medvědi mají mohutné tělo. Můžeme si i protáhnout ruce, anebo si je dát takhle do takového svícnu. Zpevníme celé tělo a zkusíme přinášet váhu na jednu a na druhou stranu. Klidně si u toho můžete udělat zvuk jako medvěd. Brum, brum, brum. A když se pořádně zpevníte, tak můžete zůstat na jedné straně. Výborně. A zkusíme ještě jednou. Brum, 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 brum. A zůstaneme na druhé straně. Výborně. Medvěda můžeme dělat i na čtyřech. Když si pořádně roztáhneme prsty, nohy si dáme lehonce do písmenka V, tak zvedáme pomalinku jednu, druhou, třetí a čtvrtou tlapu. To je skvělý cvik na posílení trupu. A to budeme potřebovat, když si budeme chtít zacvičit oslíka. Jednoho z medvídkových kamarádů.
Na oslíka budeme na čtyřech a zkusíme se tam zpevnit tak, abychom nehýbali tělem, ale budeme hýbat jenom nohou. Ta noha nám půjde koleno dopředu a dozadu. A zkusíme to dělat tak, aby se nám nehýbalo takhle tělo, nekoukáme za tou nohou, ale zkusíme hýbat jenom tou nohou. A uděláme to i druhou, jestli nám to jde stejně dobře. A když už umíme oslíka, tak nám půjde i tygr. Na tygra připojíme do pohybu i pohyb ruky. Protáhneme si nohu dozadu, protilehlou ruku dopředu a můžeme zkusit spojit pohyb ruky a nohy. Pro koho by to bylo těžké, tak si tam tu nohu položte, protáhněte a hýbejte jenom rukou dopředu a dozadu. A vy už víte, že vždycky střídáme strany, takže to zkusíme i na druhou stranu. A buď to spojíme pohyb ruky a nohy, anebo hýbeme jenom rukou. Další cvik, který jsem si pro vás připravila, je králíček. Na králíčka se schoulíme, tak abychom si položili hlavu až na zem. Spojíme ruce za tělem, za zády a pomalinku zvedáme zadeček a protáhneme se tam za rukama, jako když se nějaký králíček protahuje ve své noře. A pomalinku se vrátíme zpátky. A dnešní cvičení zakončíme cvikem sovy, kdy si položíme dlaň na protilehlé rameno. A protože sovy umí skvěle otáčet hlavou, tak to zkusíme také a otáčíme pomalinku hlavou do jedné strany. A pak vyměníme dlaně a otáčíme hlavou i do druhé strany. A já vám děkuji za dnešní cvičení a těším se na vás příště. Namaste. Lucko, Lucko, komu dneska pošleme tvoje CDčko? To se uvidí. Nejprve si pár obrázků od vás prohlédneme a pak jednoho vylosujeme. Tak jdeme na to. Tohle je krásný Filipek. Filipku, to si ty od Ádi a Barunky. Je to jejich společné dílo. Děkuju, Áďo a Barunko. Je, potom tady máme takovýhle obrázek kouzelné školky od Emily a zdravíme jí do Plzně. Taky zdravíme, Emily, ahoj. Jú, a tohle je krásná, ale jedovatá muchomůrka červená od Karinky. Jo, pozor, pozor, školkáčci. Jú, a tady jsou vystřižení skřídci od Teresky Novákové z Prahy. Ti jsou ale veselí. Je, a Nelinka poslala tenhle obrázek. Děkujeme Nelince za její kouzelnou školku. Lucko, a co to losování? No jo, málem bych zapomněla. Tram, tadada. Vítězem se stává a CDčko dostane Klárinka Kachyňová z Velkých Bílovic. Blahopřejeme. Blahopřejem a mějte se fanfárově, školkáčci. Ahoj.